Čau lidi, Toren, třetí jumpovený třetí týden a stále dodržuju svůj slib. Vítám vás, bude to možná kratší, pokusím se to nějak městnat ještě pod ty 15 minut, což je můj limit, po kterým toužím, abych ho dostal, tak snad se mi to povede. Článek samozřejmě, který probírám, nebo z čeho já vycházím, tak najdete samozřejmě na mojí stránce, odkaz najdete pod videem. Pro ty, kteří nenaštěvují můj web, což je teda, za to vás nemám rád. A jdeme rovnou na to. Tentokrát tu máme jump s číslem 31 a je to v skutku zajímavé číslo, protože se tam událo dost věcí. Jdeme na to. První pětka je prostě klasická. Už je to takový docela dost ohraný téma, ono ve výsledku sami to zjistíte týden co týden, že ty místa se nebudou úplně moc změnit. Jediný překvapení je Saiki Kusouno Sainyan, který se dostal na 4. pozici. Nicméně jinak to jsou ohraný série. One Piece, Boku Hero Academia, Ansatsuki Yoshitsu, neboli As-Class, nebo taky Assassination Classroom a taky Shokugeki no Souma. Tady ty kousky se objevují v první pětce normálně, Japonci to mají rádi, takže vůbec se nedivím. Jsem strašně rád, že Boku je na druhém místě a celkově jsem docela spokojen, až samozřejmě zase jako vždy na to Ansatsu, který prostě byť tam nemuselo být, stejně jako to Saiki Kusou. No, jinak na 6. pozici Black Clover je super, že se stala nová šrenovka, kterou jsme začali nedávno překládat a propagovat, takže všichni, kdo nevíte, kde to najít v češtině, Black Clover CZSK na Facebooku s překladem mojí malé maličkosti. A jsem rád, že se vlastně tady ta nová série docela drží na vysokých pozicích. Jsem rád, že Japonci si našli místo pro tuhle sérii a celkově jsem rád, že vlastně Jump má závan nových shonenů bojových. I když je to klišé na klišé, zatím. 7. je Naruto Gaiden, který sice má dobré postavení, tak někde jakoby ve středu chilluje, ale je mu to úplně jedno, protože příští týden stejně končí. K tomu se ale ještě dostanu. 8. Gintama, tam není moc co dodat, Gintama prostě si jede pořád to svoje, stejně jako Toriko, který střílí z top 5 do poslední pětky, naopak občas se stane, že je někde uprostřed, což je i tenhle případ. Toriko má bohužel smůlu, že klesá, nicméně Japonci ho stále mají rádi a stále ho kupují, stále mu dávají ty hlasy a Toriko má pořád ještě šanci mít dlouhou trať, než skončí. War Trigger na 10. místě je v pohodě, vůbec mě to nepřekvapuje a vůbec to nevadí, že na té nižší, v té nižší části žebříčku, protože jak už jsem říkal minulý týden v Jumpovinách, autor je nemocný, no ne těžce, ale prostě má nějaký problémy a editoři se rozhodli War Trigger dávat níž, s tím, že ta série je prostě jakoby v pohodě, je v sajku, je pod ochranou, takže není potřeba se o ní nějak extra bát. Ale prozatím, aby autor nebyl nějak zbytečně jakože aby nebyl psychicky v háji, tak to dávají níž skrz to, aby ho netlačili příliš do té práce, protože přeci jen zdraví je důležitější. Poslední pětka, bottom 5 je taková zajímavá. Nisekoi, ten tam občas spadne, občas ne. Jsem docela dost překvapený, když ono se není čemu divit. Já si myslím, že všichni lidi, co to čtou, tak už jsou dost unavení z Nisekoi, který prostě se hrozně dlouhou dobu táhne. Je to jedna z nejdelších jakoby romantických sérií vůbec. Mám pocit, že to překonalo maximálně to Love Ru, který je delší, ale jinak Nisekoi prostě už by měl dávno skončit. Nechápu, co autor chce jakoby těma nudnýma fillerovýma kapitolama říct. Je to furt stejný dokola, pořád se ten hlavní příběh nehne, pořád tam jsou nějaké překážky a už je to fakt otravný. 12. místo Kochira, detektiv, který prostě je nekonečný dinosaurus, jakože dinosaurus v rámci možností toho, jak dlouho to vydává se. K tomu není moc co dodat, nečtu to, takže nemůžu říct, nicméně tady opět žádný šok, pořád to bývá v těch spodních hranicích. Na 13. místě bohužel Kagamigami, což je věc, která mě mrzí, protože jsem doufal, že po barevné stránce se trošku zvedne zájem o tuhle sérii, nicméně zatím to vypadá moc bledě a já jen přeju autorovi, aby ho nepostihnul stejný konec jako s jeho sérií předešlou Psyren, která byla velmi kvalitní, ale čtenáře si nenašla. Tak uvidíme, snad bude bojovat dál. 14. místo Bleach, není co dodat, je v pohodě, je mu úplně jedno, že je na předposlední pozici, protože se prodává. Bohužel teď přišla velmi smutná zpráva, Ultra Battle Satellite konec. Je to taková očekávaná věc, já jsem pořád doufal, nicméně po 17 kapitolách tahle bojovka turnajová končí a není se čemu divit, já to chápu, nicméně mě to prostě mrzí. Mrzí mě to skrz to, že bych viděl potenciál pro budoucí růst, pro budoucí kapitoly, pro budoucí příběh, ale bohužel zase prostě to Japonci zaříznou dřív, než se to vůbec rozjede. 15. Isobe, není moc k tomu zase opět co dodávat, tam mám pocit, že ta série je taky zachráněná, opět je to ten
Pokud stále nevíte, budu vám to pořád opakovat. Ten onen japonský feudální romantický hrdina, o kterém je manga. Jinak je velmi zajímavý ještě zmínit, že tam máme 3 série, které jsou furt nezapočítány, a to Lady Justice, Devilman a Setsuji Wopin. Setsuji Wopin bude mít první rating už v příštím čísle, to je ta taneční věc. Lady Justice, ta superhrdinka, bude číslo na to a Devilman bude mít první rating hned za 2 týdny. Barevné stránky dostalo Sumo a taky ta taneční věc plus Haikyuu. Haikyuu dostal i cover, ke kterému se pomaličku přesunu. A musím říct, že Haikyuu má většinou to tak bývá, že Haikyuu, mně se moc nelíbí barevné stránky samostatný, ale ty covery na tom Jumpu jsou vždycky přenádherný. Tentokrát je to opravdu pecka, mně se to hrozně líbí, trošku mě ruší ta prostřední čára s tím textem, ale musím říct, že je to prostě boží. Soupeřící týmy proti sobě, hlavní hrdinové proti sobě, nemám fakt výtku, ten cover je podle mě skvělej a opravdu láká velmi na tu sérii. Ty barevné stránky už jsou podle mě slabší, já celkově moc kresbu Haikyuu nemusím, pokud nejde o covery a volumka. Takže jako tady mám mnohem radši anime. Nicméně ta první barevná stránka je prostě taková, já nevím, fakt se mi to moc nelíbí. Ta dvojstránka, která tady na mém webu je rozdělená na 2 stránky, tak ta je pěkná, líbí se mi ten nápad v tom, ale jako namalovaný je to tak jakože spíš umělecky bych řekl, než nějak jako přenádherně. Ale jo, proč ne? Líbí se mi tam ta metafora toho, že protihráč má samozřejmě všechno tam, zatímco náš hlavní hrdina z týmu nemá vůbec nic, jen popelnici. Barevná stránka Setsuji Wopin, jenž teda bude mít první rating příští týden, je pěkná. Já nevím, proč ta série mě sice nějak úplně minula, ještě mám pocit, že není překládána do angličtiny, ale mám pocit, že to bude série, která mě bude bavit, pokud uspěje. Mám fakt pocit, že to bude taková oddechovka suprová a věřím, že i ta romance tam bude prostě s těma komediálníma prvkama trefná a že to bude prostě dohromady nějak fungovat. Ta kresba je taková čibikovská, ale nevím, nějakým způsobem mě to láká a dost se těším, až to někdo bude překládat do angličtiny. Jsem fakt zvědav, jak to chytne Japonce a jestli ten první rating bude přijatelný. Uvidíme. Nicméně barevná stránka se mně prostě líbí, taková fakt příjemná. Hinomaru Sumo mě zklamalo podruhé v tomhle týdnu skrz to, že Hinomaru Sumo je věc, na kterou se já hrozně moc těším. Těším se, až bude víc přeložených kapitol, zatím je jich kolem 25 a myslím, že ongoing je momentálně na 50. kapitole. Nicméně já se na tuhle sérii hrozně moc těším, fakt věřím, že mě to bude hrozně moc bavit, nejenom skrz to, že prostě to jsou drsní týpci, podobně jako v Ipovi, ale i ta kresba, i celkově mám prostě fakt dobrý feeling nebo pocit z toho, že to bude prostě mě fakt hrozně bavit, jako další sportovka a věřím tomu. Nicméně mě prostě mrzí, že jak poslední cover, tak tahle barevná stránka, myslím teda cover na volumku, na tom 5. tak i tahle barevná stránka je prostě taková trošku na můj vkus odfláklá, jo? Že se nemění moc ty pozice, ve kterých on je maluje, mám pocit, že se to furt opakuje dokola a jsem trošku zklamán, že v tom není víc kreativity. No, přejdem k volumkám, kde ta kreativita trošku je. Hlavně teda u Bleachu 68. Mně se hrozně líbí celkové bleachovské obaly, od války vlastně jsou ty obaly podle mě ještě líp, jakoby barevně a designově graficky líp stvárněný. Líbí se mi ty nápady v tom, ta kombinace těch barev, prostě od stínu a tak dále. Hrozně se mi líbí, když ty číslovky přesahují právě do části těla, pak se to musí jinak vybarvovat. A i přesto, že postava, která je na tom obalu, mám pocit, že to Dčko, tak já nesnáším tu postavu, nebo prostě nepřijde mi sympatická, nechápu, co na tom obalu dělá. Samozřejmě vím, co tam dělá. Zrovna 68. volume má ten svazek, kde jsou ty kapitoly, kde on bojuje, ale prostě ta postava není pro mě zajímavá. Tak ten obal je prostě špičkovej a drží si ten svůj bleachovský hezký standard, který je fakt dobrý a ty obaly jsou velmi vkusný. A-Class má, jestli jsem ho musel něco upřít, tak opravdu ty originální obaly, ty covery na těch volumkách. 15. číslo, člověk by řekl, že už se musí auto trošku jakoby vymalovat z toho, že už ho nebudou napadat nový obličeje, ale pořád tam Kuro Sensei nějaký ty nový ksichtíky nasadí. A jsem zvědav jenom, jak dlouho mu to vydrží a kolik volumek vlastně nakonec tahle série bude mít. Nicméně opět trefný, podařený, ale jak říkám, A-Class mě prostě minul a tohle kouknu jenom v anime.
One Punch Man 9 mě zklamal, protože všechny ty obaly jsou perfektní, tenhle mě přijde takovej, i přestože je nádherně namalovaný, tak ta pozice, ve které ta postava je, ty barvy jako jsou fajn, ale celkově to není tak podle mě atraktivní, jak ty předešly obaly, takže trošku zklamání, ale samozřejmě jako jinak je to parádně namalovaný, barvičky, všechno super, ale pro mě to není tak úderný, jak by mohlo být. Co pro mě vůbec není úderný, tak je 7. volumko Isobe, což prostě jde úplně mimo mě. Jako originální nápad tam je, ale co k tomu říct. Cyborg Drogy 2, druhý volumen a zároveň taky poslední, to je věc, která pokud jste ještě vlastně ty moje články četli, tak jste na tuhle sérii mohli narazit. Je to věc, která byla letos v Jumpu poprvé, byl to nováček, z toho kola, myslím, už z toho kola, kdy byl Cyborg Drogy, tak mám pocit, že z toho kola vyšel Boku Hero Academia tehdy, že nějak 2 týdny po sobě začínaly tyhle 2 série. Boku Hero uspěla, zatímco Cyborg Drogy skončil. Ten obal je podle mě hezký, líbí se mě hrozně, ale co jsem četl ty první 3 kapitoly, tak mě to moc nebavilo, takže dost chápu, proč to Japonce asi minulo. Nicméně obal se mě líbí, je takovej prostě, opět musím říct to své slovo, designově pěkně znázorněný. Gakkyou Hotel 2, tady určitě se sluší říct, že je to věc, kterou kreslí, pozor, jenom kreslí, ten, který kreslil Bakumana a Death Note. Scenaristu tady dělá někdo jiný, nejsou si teď jistý, kdo to je. Mám pocit, že Gakkyou Hotel je teďkom přesunut v Jump Plus, že už není ve Weekly Shonen Jumpu, skrz to, že tam nějak autor nezvládal ty týdenní kapitoly, tak je to přesunutý na měsíční kapitoly. Ono celkově ty ratingy nebyly extra dobrý, ale skrz to, že tam asi na tom dělají ty slavný jména, tak Jump tomu dal šanci a přesunul to do svého vedlejšího spin-offového časopisu. Tuhle sérii bohužel nemám načteno, takže nemůžu moc soudit, o co tam přesně jde. Mám jenom pocit, že tam ten hlavní hrdina s těma brýlama je nějaký chytrý kluk, který řeší nějaký detektivní případy ve školách, ale nechci kecat. Poslední věc, žebříček prodávanosti. Tady tentokrát to vezmu hodně zrychla, protože vlastně nemáme čísla kompletních údajů, máme jenom za ten uplynulý týden. Původně tam měly být ještě čísla za těma prvníma číslama, ale nejsou. Tady akorát se sluší říct, že všechny ty série, které tu vidíte, tak prostě jim se daří. Jsem strašně rád, ať už jde o prostě Soumu, Tokyo Ghoul, Nanatsu, Silver Spoon, UQ Holder, Exorcistu, cokoliv prostě, co tu vidíte, tak super. Upřímně, zastavím se u toho UQ Holdera, jehož 7. volumko v prvním týdnu nastřádalo 71 000 prodaných kopií. Pořád je to dost málo, jakože v rámci možnosti toho, jaká je konkurence, ale i přesto jsem rád, že se to pomaličku, ale trošku jistě zvedá, jo? Takže ta naděje na to, že nakonec to bude i úspěšná série, pořád je a jsem dost zvědav. Já jsem teda UQ Holder skončil nějak u 4. volumka, ale plánuju to někdy dočíst, tak uvidíme. Jinak samozřejmě je super, že Yowamushi Pedal se stále udržel v druhém týdnu, že klesnul na 18. místo, ale pořád něco vydělává, stejně jako ty Nisekoje, Gintamy a tak dále. Nicméně říkám, těžko se mi tady o tomhle žebříčku mluví, když nemám kompletní čísla, bohužel nedalo se nic dělat. No a závěrem, co nás čeká příště? Příště budeme mít cover a zároveň hlavní barevnou stránku Hinomaru Sumo, což je super. Já doufám, že se autor trošku polepší, že si poslechne tuhle mou výtku, kterou někdo určitě přetlumočí do japonštiny, a aby tomu rozuměl. A že se trošku vyřádí na těch barevných stránkách. Fakt se modlím, aby to bylo super. Mám pocit, že Hinomaru Sumo dostane ten cover skrz to, že má rok od své serializace, což by nějak odpovídalo přes 50 kapitol. Jo, to bude to roční výročí, tak uvidíme. Jinak barevnou stránku dostane Naruto Gaiden, protože to bude poslední kapitola, bude to 10. Můžete machrovat už dneska, no vlastně zítra to upnu až ve středu. Natáčím to v úterý, upnu to ve středu, takže ve středu už můžete všichni říkat, jak jste už dopředu věděli, že Naruto skončí a nemusíte se potom přidávat k té tlupě hloupých lidí, kteří ve čtvrtek budou říkat, to už je konec. No a taky barevnou stránku dostane Love Darkness, což sice nevychází v Jumpu, ale vychází to v jeho vedlejším časopisu a dostane to speciální kapitolu k propagaci, což se občas stává, bývá to, myslím, že stejný osud to postihlo i Ovary no Seraph a Terraformars, taky to Jump propagoval nějakou speciální kapitolou. No,
Tak je ode mě všechno, já jsem to stihl do 15 minut, jsem nadšený z toho, tentokrát je to také trošku unavenější, protože to dělám k večeru, nicméně ono i přesto, že ty ratingy tak jsou zajímavý, tak nebylo moc o čem mluvit, protože se tu neděli nějak extrémní velký věci a twisty, nicméně doufám, že příští týden to bude o něco trošku zajímavější a že mi dáte i vy vědět, jak se vám to líbilo či nelíbilo. Samozřejmě budu rád za jakoukoliv připomínku, za jakýkoliv názor, pokud něčemu nerozumíte nebo chcete se něco dozvědět, zeptejte se, vůbec se nebojte, já rád odpovím. No a pokud chcete ještě mi něco dodat, tak samozřejmě jsem s tím, jen do mě, budu rád i za jakoukoliv interakci s váma. Ode mě vše, mějte se krásně a zase příští týden u Jumpovin. Čus!